Strana 24, cvičení 7, přečtěte si všechna zadání a během přerušeného videa vyřešte samostatně. Máme? Skvělý. Tak, přečetli jste. Doplňte tabulky, ceny vstupenek jsou uvedeny v korunách. Tak, tabulka je dost prázdná, jsou tady jenom dva údaje, takže abychom mohli vypočítat ty údaje, které se vztahují k většímu počtu vstupenek, kusů stupenek, musíme ale nejdříve vyřešit tenhle ten sloupeček s jedním kusem. Takže když známe dva kusy, ceny vstupenky do kina za 300 korun děleno dvěma, známe jeden kus 150 korun podobně 8 kusů vstupenek na koncert stojí 5600 korun. Vydělíme 8, to je 700 korun. No a teďka už jste mohli počítat ty další sloupečky, takže se podíváme, jak to vypadalo. Máte doplněné, prohlédněte, zkontrolujte. Tak a podíváme se na další tabulku do divadla na výstavu, takže zase přerušte video, nezapomeňte co nejdřív a vypočítejte. Tak a podíváme se na řešení. Tentokrát jeden kus vstupenky do divadla stojí 350 korun, na výstavu 90 korun, No a to další už jste dopočítali. Tak fajn. Bezva. Takže máme za sebou celou stránku příkladů k procvičení.